Tak vítejte u tutoriálu pro Sony Vegas. Tento tutoriál je hlavně určený pro ty, kteří dělají hry, videa z her, takový ty let's play a podobně. Není to nic na nějakých tvoření, ale je to hlavně kvůli renderování. Měl jsem tady takový dotaz a já nebyl ani poprvé tázaný, takže neodpovídal jsem na to už poprvé. Takže si myslím, že bylo třeba ten tutoriál i zveřejnit a říct vám, jak to vlastně má být všechno. Takže v prvé řadě potřeba si uvědomit, jaký máte monitor, myslím tím rozlišení monitor, a v jaký sektor, jaký úsek nahráváte vždycky. Jo. To znamená, vy když máte čtveratý monitor a nahráváte prostě celou obrazovku určitě, tak to video budete mít prostě čtveratý. A vy to, když máte čtveratý video, tak ho samozřejmě nemůžete vyrenderovat jako HD video, který je ve standardu rozlišení 1280 na 720 pixelů. Protože samozřejmě čtveratý video je úplně jiným. Jednak poměrem stran je v poměru stran 4:3, když to HD rozlišení je v 16:9, to znamená širokouhlej. Vaše obrazovka při čtveratým monitoru, no nechci říct starým, ale většina si myslím, že už má z vás monitory širokouhlý, takže pokud prostě nahráváte nějaký video, snímáte obrazovku na svým monitoru, který má tvar čtverce víceméně, tak to video prostě musíte i vyrenderovat jako čtverec, ale ne jako obdélník, jo. A když to řeknu takhle prostě pro blbce zjednodušeně. Protože vám asi nebude spousta říkat věcí, o kterých tady bych asi mluvil. Takže o co jde? Já tady mám video právě, který je natočený ve čtveratým rozlišení. No a třeba jeden dotyčný mě psal, že chce, aby to video vyrendroval bez těch černých pruhů, ale v HD rozlišení. Což samozřejmě nejde. Vy byste jako správný postup měli to video vyrendrovat tak, jak je originál, to znamená nastavit si i projekt, jako je to originální video. To uděláte pomocí toho, že najdete do Properties, buď tady přes File Properties, čili vlastně nastavení toho projektu, nebo přes tady tuhle ikonku ve verzi 10, nevím, jak je to u starších už. A k tomu, abyste zjistili parametry toho vašeho originálního videa, se kterým pracujete, ale musíte taky to používat podle toho, doufám, že teda budete používat třeba to video jenom jedno, to znamená ne, že asi by to ztratilo význam, kdybyste pracovali s videem, který je jedno širokouhlý a druhý je čtveratý, jo. To už si myslím, že už by bylo jedno, to už můžete nechat ten HD preset. Ale pokud budete pracovat s jedním videem, tak uděláte to a budu teďka mluvit teda o tom videu, o tom čtveratým videu, čili z těch klasických, ne klasických, ale ještě z těch starších nebo i novějších čtveratých monitorů. Takže si najdete do Properties a tady zmáčknete tuhle ikonku Match Media Settings a teď si musíte někde v počítaču vyhledat to vaše demo, to vaše video, který jste si nahráli. Já mám zrovna tady, najdete si ho, kliknete na něj, dáte Open a teď vidíte, že on ten Vegas zjistil ty parametry všechny potřební k tomu nastavení toho projektu. Vidíte, že se změnilo rozlišení i snímkovací frekvence FPS a jinak zbytek zůstal všechno stejný, tak jak bylo předtím. Takže vy když teďka dáte apply, tak vám zmizí ty pruhy, to video se krásně srovná a bude opravdu tak, jak i originál. Takže dám apply a takhle to video má přesně vypadat. A s takovýmhle videem by byste měli pracovat. Proč tenhle tutoriál hlavně je? Protože já jsem dřív tohle třeba taky dělal, jo, že jsem měl čtveratý video a samozřejmě jsem byl taky poblázněný HD videem a podobně. Protože jsem slyšel, že všecko na YouTube spadá v HDčku, ale samozřejmě vy když máte... Já mám zrovna tohle video třeba, který je v malém rozlišení, jo. Vy máte určitě rozlišení těch monitorů nějakých 1280 na 1024, jo, když to já mám 640 na 480. Samozřejmě takovýhle video, který mám já, nemá vůbec cenu renderovat do nějakého HDčka. Jo. Vy byste ho už mohli, protože samozřejmě to
rozlišení tomu odpovídá, ale budete tam mít ty černý pruhy, tak jak jsem to tam měl předtím, jo. Ono to vypadá takhle, jo. Čtveratý video vyrendrovaný jako HD video, to znamená v rozlišení původní, který mělo 1280 na 720 a vyrendrovaný je to 1280. Blbost. Originál měl těch tady tohle rozlišení, čili nějakých těch 640 na něco a vyrendrovaný je to jako širokouhlý, jo. Takže proto tady mám i ty černý pruhy, jo. Takže tohle je prostě blbě vyrendrovaný video. Dělal jsem to já, přiznám se k tomu. Byl jsem prostě mladý a blbej. Teď už jsem trošku něco chytřejší, doufám, takže už bych to takhle to neudělal. Takže, takhle by to mělo skutečně být vyrendrovaný. Musíte si samozřejmě potom nastavit i v tom renderu, jo, ale to nastavení, to znamená zadat si tam stejný rozlišení, jako máte tady v properties a všechno ostatní, jo. Jinak, co se týče YouTube, samozřejmě, tam je to takový trošku paradox, že tam to bude prostě jedno, jestli to vrendrujete tak nebo tak, protože samozřejmě YouTube přehrávač je širokouhlej, vaše video je čtveratý a on samozřejmě musí ten zbylej prostor toho přehrávače nahradit něčím, takže tam je vždycky černo, ale když si to video vaše někdo stáhne a bude, vy ho vyrendrujete tak, jak máte, čili takhle přesně, jak je zobrazený já, jako mám zobrazený já, čili bez těch pruhů, tak to video stejně i takhle uvidí. Když vy to renderujete s těma černýma pruhama, tak to bude vypadat tak, jak jsem před chvíličkou ukazoval, vlastně, že ten přehrávač, v tom přehrávači budou ty černý pruhy, jo, a nezbavíte se jich vůbec. Takže, jedinou možnost, čím to video můžete třeba spravit, je, že najdete do Punkrop a trošku ho oříznete, když zmáčknete CTRL a takhle tam přidáte tady ty pruhy, jo. Čímž pádem to ale oříznete a ztratíte kousek toho obrazu nahoře dole. Ale už to má přece jenom takovej lepší vzhled, jo. Takže tohle je taková možnost. Jinak samozřejmě pokud nahráváte širokouhlým monitorem obraz, tak samozřejmě tady se není o čem bavit, tam prostě nahráte. Buď to nastavíte zase podle toho videa, tady přes to tlačítko, jak jsem ukazoval, nebo prostě dáte, když víte, že máte vyloženě HD monitor, po případě Full HD monitor, tak tady nastavíte buď HD, po případě Full HD a podobně. Jo, a vůbec se nemusíte starat, jestli nějaký pruhy, nepruhy, ty tam by mít neměli, určitě. Takže tohle je takovej návod, hlavně pro ty, kteří by se chtěli dělat něco, co nemají. Hlavně prosím vás, nedělejte to, že si tady nastavíte ten HD formát jenom takhle zatím rychlostně a uděláte to, jak jsme tady řešili předtím, že najdáte properties, odškrtnete tohle a to video roztáhnete, jo, to je vyloženě na facku, na nic jinýho. Jo, takže tohle, protože to video zhnusíte, roztáhnete, to video se roztáhne, budou tam šišatý hlavy, všecko, co má být normální velikosti, normálního tvaru, tak se všechno roztáhne do boku a bude to hnusný. To se prostě nedělá takhle, jo? Takže takhle byste to určitě renderovat neměli, s těma pruhama mělo by to být vždycky vyrendrovaný tak, jak i originální video, čili bez těch pruhů. Sice je blbý, že na tom YouTube to takhle je zobrazený, ale hold prostě, to se nedá nic dělat, ale když si to naopak někdo to video stáhne, tak to prostě uvidí tak, jak má. Takže tohle je všechno asi, doufám, že to budete takhle dělat už od teďka, tak jak jsem vám ukazoval a zbytečně to video nekazit. A to je asi všechno a já se s vámi naučím.